No čus! Vítejte u nové série Profesionál! Mohli jste právě vidět lehoučké intro, jak to zhruba celá tahle ta hra bude vypadat. A jsme profesionální lupič, který se pohybuje trošku jiným způsobem než obvykle. Proto je to profík. Ten nechodí tak jako vy. Ten má svoje vlastní způsoby a proto je schopný ukrást ten super diamant! Yes? Právě se slanil, baby. Teďka přijdem na to. Jak na to? That's me! Profík! Kejbejku, můžeš se na to vrhnout. Oh yes. Dobrý start. Základem pohybu je... dobře, nožní systém. Tohle to vypadá nadějně, hoši. Čekej, kámo. Ano, cítím pohyby, dámy a pánové. Tohle to vypadá velmi nadějně. Myslím si, že tato zlodějská akce nám projde bez problému. Já se jim nevím, po co se snažím. Moment. Kámo. Jo. Super. Ty, a teď jsem to úplně nejlíp připravil, protože čum. Já natáhnu tady ruku a udělám. Kámo! Ne, ale to je na opačný směr. Tak počkat, no, točení ruky překvapivě zabírá velmi dobře. Zkusíme druhou pazuchu. Ne, nebo jo, počkej. No. Ne! Proč tohle tak funguje geniálně dozadu, ale ne dopředu? Pozor. Počkej, já to nechám jako pojistku. Teď využijem druhou ruku. Tak. No, ne. Kámo, počkej, odraž se. Když se odrazím nohama, tak... O! Pojď, choď, kámo. Tady ta noha dosa... Ne! Proč mi to děláš? Takhle? Oh yes. Cítím progres. Cítím ve vzduchu hodně progresu. Ty, to je progresu, kurník. Ty vole, pojď, ten diamant už je skoro můj. Tamhle. Kouš je to jenom, kousek. Přelez tu krabici, kámo. Já si zkáš mi zoufali, já se začnu s tím strašně mrzkat. Běž dopředu! Hezky nožky pod sebe. Tak. Dobrý flipec, tohle bychom mohli dělat na parkour v workshopech, kdybych nějaký dělal. Ale já zkusím dát na záda. Yes, tohle vypadá nadějně. Kámo, a teďka využiju tu ruku jak motor. Yes. Jdem ku předu, brachu. Ano. A je to včup. Celá moje snaha. Proč je tak snaží? Potolik snaží jít dozadu. Hele, a tohle jde, vytři tu podlahu. No, puď. Yes, come on, do it, tohle bylo tak dobrý. Ne. No. Ne, co to je za balanc do prčic? No, ano, tohle vypadá dobře, tohle vypadá hodně nice. Tak, teďka tu ruku chci jenom pokrčit, tak, kamo, prosím, dostaň se nahoru. Ne, ty hňupe, co s tou rukou máš, proč nedrží? Vymrští tu nohu. Yes! Kamo, ty vole! No, teďka se jenom dostaň přes tu krabici. Jsme nejdál, co jsme kdy byli. Hele, ještě si hlavou pomůžu, tak, pořádně zaklonit. A teďka, hele, jedna ruka takhle hezky pod sebe. Tak. Pěkně. Ty kokos! A teďka tou druhou rukou si pomož. No. Ne! Ty vole! Nekaž mě to! Ne, já nemůžu dělat nic. Pokrč ty nohy. Pro boha živýho. Chlape, neboj se toho. To je balancer. Ne! Ty hňupe! Jo, ty ve, cítil jsem podraz. Tak ještě jednou to vyzkoušíme. Já toho chlapa nenávidím! Od té krabice má Robert velké očekávání, teda, jak to tak vypadá. Dobře, hele, tady tu dáme takhle a s touhle rukou se budu teďka hodně snažit.
pes. Kámo, ano, ano, ano. Se bojím cokoliv udělat. Hele, ale noha to jistí. Jsme na... Kámo, prosím, jenom spadni dolů. Ano, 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 potenciál v pohybu vidím. Potenciál. Kámo, vydrží z toho, co to jde. Ne, ne, proč ta ruka je tak silná, proč to zvedá celé tělo? Yes! Jsme za krabicou, Roberte! Roberte! Dobrá práce! Dobrá práce, brachu! Dobrý! Chce to ležerní, malé pohyby. Hele, teďka mě jenom důležitá otázka, jo. Když já se dotknu tady toho laseru, znamená to konec hry? Protože jestli jo, tak to znamená konec videa. Já už znova krabici nepřeskakuju. Hele, Roberte, v tomhle vidím znova potenciál. Když to dobře škytnem, tak ty to v podstatě přeskočíš. Škyt? Škyt? Dobře, Roberte. Blížíš se ke svému cíli. Jenom prostě teďka... Tyhle to nepůjde. Dobře, možná. Jsme rádi, že to nevyšlo. Hop! Ne, Roberte! Roberte, pojď, pojď mi! Nespustilo to alarm! Robert si jenom trošku zaskákal! Pojď mi! Vyjdi z schodiště, Roberte! Vyjdi z schodiště! Pro boha živýho! Počkej, to zvládnem, to zvládnem. Viděl jsem schody už milionkrát, vyšel jsem jich minimálně 100 000. Neříkej mi, že teďka nevyjdu s Robertem schody. Ta ruka je silnější než tvoje nohy, já to vím. Pojď, zaber. Roberte, neboj se těch schodů. Vím, že to vypadá dost drastý do pršic, Roberte. Dáme takhle. O ne, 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 kámo, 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 kámo. Dobrá, změním strategii. Změním strategii, dám tu ruku takhle z druhé strany a takhle ho jako nadzvednu. Tak, možná trošku míň. Nepotřebujeme zase takový rozsah. Tak, Roberte. Tyho, bato, proč mi děláš flipy? Proč mi děláš flipy? Ano, Roberte. Ty je kokos, ale v tom je potenciálu. Podívej, jak tou rukou skáče po těch schodech. Roberte. Tyhle, v tobě je toho tolik, co nikdo předtím neviděl. A já jsem tvůj talent našel. Brachu, to vyjdem. To vyjdem. To vyjdem. To vyjdem. Co říkám, že to vyjdem. Tak, Roberte, hele, já zatočím s tou rukou tak, že tě to vymrští do těch schodů, co říkáš. A protože znám tuto hru, udělám to v opačném směru. Jsme na prvním schodu. No, no. Pojď, brachu. Jo, ty kokos. Ale v tomhle je potenciálu, pane. V tomhle tom možná se i dočkáme sladkého cíle. Tahle ruka tě nepřekáží. A nebo? Jak jsi nabančil, debil. Kamo? Přestaň mě prudit s tím hnátem. Koukej tam vložit pořádně dopředu. Tak, zapřiju. Tak. Tyve, to je super čupr, to je super čupr. A teďka vymrštím loket. Já jsem se snažil to udělat v opačném směru, protože jsem doufal, že mě hra odmění. Co mám s tebou udělat? Kámo, to jsou pohyby, to jsem... V tom to vidím potenciálek. No, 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 a teďka já když to převrátím. Jak to udělal? Zhůru za to pro družstvím. No, pojď, pojď. Vymrštím tě tam loktem. Vyjdeš schody loktem, ti říkám. Roztočeným loktem. Já ho nenávidím. Mě by zajímalo, jak moc zhulený je tam ten securityák, co má hlídat ten diamant. Kámo, já už to tady jedu dobrých 20 minut snad. Pojď. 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 Třecí síla tohoto koberce je nedostatečná vůči mým rukám. Pojď, neboj se. Neboj se dojít k tomu diamantis. Tak. Ne, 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 necouvej, necouvej! Do prčic, spadli jsme od schod! Pokrč tu nohu pořádně. Dej co nejblíž pod sebe a teďka kopni. Kámo, když kopneš? Jo. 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 Kupředu povídám.
Roberte, ten diamant chceš, ti říkám. Koukej zabrat. Jsme v maximálním raidu. To není dobrý. A jsme na dalším schodu. Ne! Běž dopředu! Ne, ty hňupe! Kámo, máme diamant na dosah! Když předkloníš hlavu, určitě to půjde s nás. Tak. Jo! Tyhle, to je řádnej schodomrt. Jenom zaber. Tak, moc toho od tebe zase nechci. Znám tvé limity. Prčic. Právě narážíme na jeden z limitů. No! Já tě nenávidím! Vytoč to tam, brachu. No, kámo. Yes! No to má tu ruku jako vyštění. Vylez to! Roberte, come on, to zvládneš! Já ti věřím, brachu. Do prčic. Tohle zvládnem, hele, pokrč tu hlavu trochu. Tak. No. Yes. Ruko, pomáhej! Zatracený schody! Brum. Yes, Roberte. Kámo, ty to dáváš jak největší king. To je super, čupr, Roberte. Ty seš král schodů. Král největších loupeží. Roberte. Ale ne, já to vidím. Čeká nás monster schod. Ne, já myslím, že už jsem tady. A on je tady monster schod. A ten schod je podobně vysoký jako ta krabice. Ne, to nemám šanci. Roberte, možnosti, hele. Jo, já to vidím zase na vykopávání nohou, protože to nám evidentně jde do schodu. Nám tato technika funguje jak žádná jiná. Takže já budu hodně spoléhat na tuto jongiózní techniku. Ještě, no, trošku to nakopej. Dej mu co proto, tak? Ano, Roberte. No jo, my už víme jak na to. Vrum, hoď tam tu zadnicu, come on, brachu, to zvládneš. Yes, to je potenciál, brachu. To je potenciálu. Je hezky lokítkem pošrou, máme tohle. No, nakopej to. Kamo, a on když se toho dotkne nohama, tak se to možná nepočítá, co on možná... Kamo, co nás ještě čeká? Znova. Vrum. Kamo, potenciál jsi jak svině! Tak ho tam teďka možná došoupu. Pojď mi, kamaráde. No, a já zase znova využiju svoji ruku. Tak. No, a já zase pokrčím hnát zpět. Tak. Ruka zase může zvolnit, zapřeme se patama, Roberte. Ty vole. Roberte, zaber. Snaž se. Jsme se dostali dost daleko na to, aby jsme to tady vzdali. Hop. Zatočím loktem a jsme tam. No, zvedni to kolínko pořádně. No, Roberte, neboj. Jsme tam. Teďka ho jenom přetočit tak, aby to rozbil tou patou. A jsme doma, kámo. No, když já ho vykopnu jako pořádně. Brachu, kamaráde. Ne. Maestro Hňupovský, kamo! Dobře, tohle půjde. Yes, tohle půjde. Na to známe strac. Jo. Zapřít se a jedem. Yes! On musí pryč? Ne. Kámo, dostat ho klanu je přece to nejmenší, ne? Že to je v pořádku, maestro. Dostat se ze schodu je v pořádku, to zvládnem. To je easyček, hlavně máme strategii, jak svině. Hop. Neboj se toho, zadkem napřed, kámo. A jedu. Připravit. Ke startu. Pozor. A diamant, ať si taky zamaká. Vrum. Jedeme zpátky. Kupředu, kapitáne.
To jsou motory tohle. No, ještě, a jedem. Jeď! Jo. Jeď. Tve, skoro bych to dal bez divíže. Ale dobrý, hele. To jde. Hele. A rovnou krabicová situace. Dobrá, hele, na to si vzpomínám, že pomohlo jak svině, že jsem tuhlentu, nebo klidně tuhlentu, jakou ruku teda, za jakou si zapřed, dobrý, tady ta. Tak ji dáme pořádně, jako zastávku, a jedem, přejď tu krabicu, neboj se toho brachu, ti věřím, že tu krabicu přejedeš. Diamantová ruka, ty kokos, dobrej freeze. Druhá pata, kámo, zapři to jak svině. A teďka to vyluktujem. Jedna pata pustila. Nevadí. Vadí jak svině. Koukej to tam zapří. Vrum. Kamaráde, no tak, to zvládneš. No. Tak, obě dvě ruce dopředu. Nevěřím pojistce, pojistka to může pěkně zmrvit. Hnát ji dopředu, takhle, hnát ji mě tam dostanou, správně. Yes, vykopni se, vykopni to tam, yes, jsme na druhé straně a teďka to jenom vytoč se, neboj se toho brachu, my už se doplazíme se tam, ten musí mít tak strašně rozedřený péro. Ano, vyflipujem to. Úprk. Yes, už jsem se lék, že budou chtít po mně, abych to nějak vylez. Trvalo to 53 minut. Já to hrál hodinu. Good job, me. Ty vole. No tak to byl porod jako to prase. A teď můžu jít. Teďka můžu v klidu zase odejít.